se nám závěr školního roku, ale ještě předtím jsme se s kamerou zúčastnili obecního zastupitelstva. Pro ty, co nebyli na přednášce o odpadech, předkládáme jednu z diskuzí. Extrémní triatlon dal účastníkům pořádně zabrat a pokud jste nestihli výstavu v Národním domě, máte poslední možnost. Vážení členové zastupitelstva města, vážení občané, vážení hosté, vítám vás na dnešním 18. zasedání zastupitelstva města. Jednání bylo svoláno dne 15. června 2022 vyvěšením na úřední desce městského úřadu. Z tohoto zasedání jsme vybrali důležité body navrženého programu. Zastupitelé schválili závěrečný rozpočet města a jeho příspěvkových organizací. Jen zopakuji, že tento závěrečný účet města je zpracován na základě platného znění zákona o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů a je zpracován na podkladě účetní evidence a přiložených výročních zpráv příspěvkových organizací města, to je mateřské školy, základní umělecké školy a domova pro seniory Ondráč. Ze závěru zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2021 vyplývá, že při přezkoumání hospodaření nebyly zjištěny chyby a nedostatky. Návrh závěrečného účtu byl a je zveřejněný na úřední desce nebo na úřední deskách městského úřadu, a to od 6. června 2022. Do doby expedice tohoto materiálu nebyly z řad občanů vneseny žádné připomínky k tomuto návrhu. Závěrečný účet byl rovněž předložen finančnímu výboru zastupitelstva města k projednání a vyjádření. A jak je uvedeno v jeho zprávě, finanční výbor doporučuje závěrečný účet ke schválení. Otevírám tedy k tomuto bodu diskuzi, má někdo nějaký dotaz nebo připomínku? K projednání bylo předloženo rozpočtové opatření číslo 3, které představuje přesun finančních prostředků města do rozpočtové rezervy na kapitálové výdaje. 870 tisíc je to příjem města, nebo spíš příjem účtu sociálního fondu, kdy schválený rozpočet obsahoval výdaje sociálního fondu, ale neobsahoval příjem. Toto se tímto rozpočtovým opatřením napravuje, tato naprava byla projednána i s krajským úřadem. Městské zastupitelstvo rovněž projednalo změny pravidel předkládání projektů pro participativní rozpočet města a projednalo a schválilo závěrečný účet dobrovolného svazku měst a obcí Povodí Ondřejnice za rok 2021. Jedná se o druhý participativní rozpočet, kterým chceme po těch covidových restrikcích opět zapojit občany do spolupráce s městem při jeho rozvoji a snažit se o to, aby občané smutnáhle štítili s městem. Takže otevírám diskuzi k tomuto bodu. Má někdo nějaký podnět nebo připomínku? Já bych se chtěl zeptat, jestli vůbec bude ta anketa nutná v tom informačním centru, jestli je ta odezva po tom prvním kole taková, že těch prostě návrhů v tom druhém pozorkách tady v tomhle, v téhle vizi bude tolik, že bude potřeba ta ankety. To teď nejsem vůbec, jestli bude tolik, pokud se stane to, co v minulém, kdy to bylo, že všechny byly uspokojeny, tak samozřejmě anketa nemusí být a může se to řešit rychleji. Ale předbíhám, takže může jich být víc, může jich být mín, uvidíme. Je to předběžně na program. Vzhledem k tomu, že se již blíží komunální volby, byl dále potvrzen návrh pro zachování stejného počtu zastupitelů v dalším volebním období a závěrem starosta města popřál všem pěkné a klidné prožití léta. Část rozpočtu, včetně časového harmonogramu, změní příručky, jak přiložit projekt, včetně příloh a výzvu. Nechte své dne ruku. Vzhledem k tomu, že zaznamenáváme opakující se dotazy od občanů ohledně odpadu, zařazujeme závěr přednášky o odpadovém hospodářství pořádaným městem hned do druhého dílu. Co vás trápí z hlediska odpadu v našem městě? Co byste chtěli zlepšit? Jsme připraveni k diskuzi na toto téma. Já se můžu. Ten sběr, který bylo na jednom místě. Je nějaké plány to přesunout zpátky na Kinečkovi? Ale kdo má vozík? Jasně. Odpovím já. My se tam potýkáme s problémem bezpečnosti a s tím, že vlastně ta komunikace není uspůsobená na to, aby jsme tam celý ten cirkus, když to tak řeknu, abychom ho tam rozprostřeli a při současné četnosti dopravy, aby jsme to tam takhle měli rozprostřeno po dobu
řeknu, třeba těch 4-6 hodin. Takže na základě v podstatě i tlaku policie a na základě i toho, že musíme dbát o bezpečnost a jaksi provoz, který tam cirkuluje, tak jsme zvolili to místo, které je nejlepší ve městě, co se týká prostoru. Samozřejmě zaznamenali jsme i na minulém zastupitelstvu podněty od občanů a ta naše reakce byla okamžitě taková, že při určitých podmínkách, kdy se nahlásí ten občan, že by potřeboval velkoobjemový odpad odvést, tak naše pracovní skupina mu ho odebere a nemusí s tou kárkou, když už má jakýsi věk nebo když už v podstatě je, řeknu, tělesně postižený nebo má nějaké problémy. A za podmínek, že nemá nikoho v okolí, kdo by mu to mohl odvést, tak pracovní skupina to odveze a uloží to na tu skládku. Na to místo, kde se momentálně odebírá ten odpad. Protože my to vlastně samozřejmě svážíme od těch lidí. Myslím, že jsme v minulém odpadu zaznamenali 4 nebo 5 případů. V tom prvotním návalu pak se 2 odhlásili, protože vlastně jejich rodinní příslušníci jim řekli, my ti to odvezem, stačí říct. Takže to se zrušilo a zůstali tuším 3 lidé, které jsme takto obsloužili. Je třeba brát v úvahu, že za ten slodový den přijede minimálně 150 aut z vozíčky. To znamená, my jsme tu dali na to místo té přehrady, je tam jednosměrný provoz, tak aby ty občané se nezabili navzájem, protože jedou do proti směru, takže příjezd na toto místo je pouze z jednoho směru, z ulice Borošínské. Dobře, tak to rozdělte na přehradě pro auta, které tam svažili autama a tam umínečka třeba pro ty lidi, kteří to vozí do Číny, a je to optimální místo, protože to je dole. Každému se vozí líp odpad nějaký velký schopce dolů, je? A myslím si, že ten sběr je vždycky v sobotu, takže v sobotu takový velký provoz automobilový není. Tam bude jezdit většina k přehradě, menší čas bude jezdit tady může být nějaký menší kontejner. No ale ten kontejner jakoby musí být v podstatě hlídaný, že? Protože se to vlastně jakoby na tom místě se to třídí, že? Gumy jde tam, gumy jdou tam, nebezpečně jde tam. Jako to jedno stanoviště je prostě dobré v tom, že ten cirkus se nemusí balit a přesunovat se o 200 metrů někde jinde. Když jsme tu začínali v roce 2000, tak vlastně těch stanovišť bylo 6 nebo kolik. 6-7 stanovišť. A to prostě, když si to vezmete, že jenom to skládání a rozbalování vám zabralo prostě celkem 2 hodiny. Že vlastně to jako nebylo vůbec upotřebitelné, že? Ty stanoviště byly na 3/4 hodiny. Tak teď tam vlastně spíše bych uvažoval, pane, ti lidé, kteří jsou nemohouci nebo něco, že jim to město jakoby pomůže tady v tom. No ale to se už děje, tam to podnět byl a v podstatě ten systém jsme takhle nastavili. Proč se rozhodl investovat své peníze do takových podniků, jako je triatlon v Buršperku? Tak jednak to organizuje můj bratanec David Koudelka, to je první důvod. A za druhé jsme vlastně výrobci produktu nebo doplňku běhání. Pro letošní ročník nejrychlejší muž a nejrychlejší žena si přijdou na 12 000, za druhé místo máme 8 a za třetí 5. Díval ses tak trošku na startovku, máš nějaký tip nebo... Ještě ne, budu to študovat až teďka. Já musím říct, že tady přijel Jirka Klíma, který už vlastně 3x zvítězil v našem triatlonu, ale nebude to mít úplně jednoduché, protože tady máme loňského obhájce Borise Janatu. Určitě ta konkurence tady velká, stejně tak mezi těmi ženami. A jako první juniorka a zároveň nejrychlejší dnešního dne Veronika Holaníková. Tak, pojďme. Finanční odměna 12 000 korun a to už se vyplatí přijet do Brošperka až z dalekého Krmelina, že jo? Tak a teď to ukažte, holky. Kdo sportuje
doporučuju v podstatě hýbat se a nedát na to, co říkají lidi kolem, že ty jsi tady blbec, zůstaň na gauči, zůstaň tady s náma u televize. Ne. Tak. I když sedíme za počítačem celé dny, odpoledne vstaňte, jeďte na kole, jeďte si zaběhat. A je to úplně jedno, že uběhnete 500 metrů. Nedejte na to, že neuplavete, protože Honzík mě naučil plavat, že neuplavete 25 metrů, že se topíte v brusperském bazénu, který má 1,20 m. Na to vůbec nedejte. Vstaňte z gauče a makejte. Jaké máš ambice? Jak to vidíš mezi v kategorii a v hlavním umístění? Mezi tou stovkou lidí. Není to 600 samozřejmě jako na Čekmenovi, ale 100 lidí tady bude. Já si myslím, že triatlon Brusberg je srdeční záležitost, že tady jezdí srdcaři, tady jezdí lidi, tady jezdí známí. V podstatě každých 5 minut potkám někoho, koho znám, koho potkávám, když jdu běhat, když jdu plavat, což je prostě absolutně super. A o umístění se vůbec nejedná, jde o to prostě přijet, užít si to, zazávodit s kolegy z Na pohodu bike týmu, s kolegy z práce, prostě zažít tu atmosféru toho závodu. Ale umístění, jestli budu 50. bude to dobře a vůbec nic se neděje, o to umístění vůbec nejde. A každopádně držím všem závodníkům palce a hlavně přeji, ať to přežijou bez zranění. Tady máme třetí ženu, Berta Rudolfová, výborně, vynikající. Než být někde 2 měsíce a nesportovat, je lepší o ty 2 nebo 3 místa přijet později. Samozřejmě se to netýká těch prvních, že? Tak ti ať jedou na pilu. Já si to moc nepamatuju, ale můj strýček, který už dávno nežije, měl přítela akademického malíře Jekla z Prahy. A mě údajně byly 4 roky, když strýček mě jako malou žábu vzal do jeho ateliéru. A ten pán údajně prohlásil, ta tvoje žába má talent jako hrom. Dělejte s tím něco. A tohle to tak asi vzniklo. V podstatě v polovině mé nějaké životní éry jsem se rozhodla, že přejdu od jednoho typu zaměstnání k relativně druhému. Nejdříve jako ve formě koníčku a pak to přišlo už jako legální zaměstnání jako takové. Já jsem sice vystavovala už i předtím, ale to byl spíše takový jako drobný koníček a odreagování od toho, aby mě školství a jeho taková ta těžká mašinérie nepřeválcovala. Výtvarné umění dává člověku volnost, křídla, posiluje psychiku. Ta je dneska velice důležitá.